dneska tady bohužel nemáme Lenku, protože ona nebyla doma, tak jsme to natočili bez ní. A teď se budeme podívat na otevřený žrobky. Vím, že vám je to trošku špatný, ale bude to dobrý, tak pojďte za námi. Teď. Ještě jednou ahoj, nacházíme se na hřbitově Pardubice. Takže tady to, asi co jste viděli, byly kameny od roku 1859 ze druhé světové války. Vidíte, máte tady i obraz. Můžete se na něj stručně podívat. Jestli tam matka brečí s miminkem a tam je jeho otec, byl zabit při válce. A pojďte si to s náma užít dál. Tady to je pohřební kámen, čili na památku. A je to pohřeben, vidíte nahoře tu hvězdičku, takovou ten měsíček. Tak to je od toho, jakože na ně furt do Zlatova a bezpečně vzpomínají. A je tam Burda, Birnic, Tunea, Harbind. Od roku 1916 do roku 1917 Elis Arndais, Eustia Russai, Galixa a tak dále. Zde odpočívá 508 tureckých vojáků z 15. století. Tureckého sboru, kteří bojovali v roku první světové válce na rusko-rakouské frontě u Haliče v letech 1916 do roku 17. Odpočívejte v pokoji. A proto se teď budeme podívat na jeden nápis, který je tam velice zázračný. Tak pojďte A pak se budeme podívat na ten hrob, který je fakt veliký a museli ho mít velikánský, bohatý lidi. Tady máme také velice nádherné pohřeby a na všech jednočkách, které jsme si viděli, tam bylo napsané vzpomínám. To je taková šlechtická ta, která už od roku vlastně co svět žil, tak je to na věncích udělané. Samozřejmě jsme se do Pardubic dostali jedině autobusem, aby jsme viděli tady ty nádherné pohřeby. A když se podíváte, tak tady všude vidíte květiny,
a takhle i sympatizují, je takový velikánský pes. Byl je tady skoro všude. Je tady mají krásné rostliny. Tady zahnám. Tady byla někde otevřená ta velká hroza. Ježiši, tohle natočím. No. Vidíte, takhle to skončuje, když jsem lidi dlouho nechodil, ale sice možná už asi budou po smrti, protože je vidět, že tady ten hrob už je tady mnoha tisíce let. Dobře se ho prohlédněte. Tady je neuvěřitelný, úplně malinký miminko, já nevím, co se mu stalo. Ale musí to být pro ty jeho rodiče úplně nejvíc smutná zpráva, protože chtějí víc let. A vidíte, zase tady máme se sedíčku vyrovení, nevím, co se nás vzpomíná. Vidíte, už tady je jedna vykasatá hrobka, už tady je taky 1000 let a už to odpadává dolů. Takže se s ním prohlédněte. A ještě, aby jsme nezapomněli, zdravíme všechny fanoušky, kteří nás mají rádi. Jídej. Není to taková stín, ale Pán Ježíš, který se nám zasloužil a ještě se mu musíme taky poklonit, protože pro nás udělal to všechno, jsme mohli. To je na teď. Za chvilku se koukneme na židovský zbytok, tak nás nezapomeňte se furt na nás koukat. Jsme takový špioni, že by snad vyšpalili úplně všechno. Teď. Promiňte, bohužel se vám už omlouvám, protože na židovský zbytok jsme se dostat nemohli. Ale teď konce s váma moc loučíme. A doufám, že nás i příště budete sledovat. Tak ahoj, mama Sada, ahoj.